Veselého. On připraví vydávat, takže měli dostanou poháry za první místo v rámci kategorie 5. To znamená, to už jsou nějaká ta 90. léta. Podle homologace, když favority se vyráběli dřív. Takže úplně poslední posádka. Všechny poháry jsme našli. Všechny poháry našla správně, nebylo tady žádné reklamace. Takže úplně poslední posádka v cíli. Počasím a bez větších komplikací. Takže ještě jednou nastanou. Zachovejte nám řízeně, co říkali sportovní přenosy. Nastanou.